zadání znělo učit přírodopis pomocí parkouru, což vlastně já jako umělec v podobě parkouristy jsem poměrně ojedinělej. Sešli jsme se, podívali jsme se do osnov toho, co se učí v pátém ročníku a pomocí toho jsme dali dohromady nějaký plán. Já už jsem potom si to přebral po svým. Třeba jedno z témat, který jsme probírali, byl balance. Probírali jsme ho jak teda v nějakým chemickém složení vzniku vesmíru, nebo i třeba právě tím, jak funguje rovnováha v přírodě z pohledu nějakých ekosystémů. A tohle všechno se krásně jako navlíkalo na aktivity, které byly propojené s tím pohybem. Většinou to bylo rozdělené, takže jsme měli nějaké pohybové hry, které byly parkourově nastavené, a na to potom navazovaly kruhy, kdy jsme si povídali o tom, jak to teda v té přírodě funguje. Já si myslím, že celý vesmír je propojený, všechny věci ve vesmíru mají nějaké souvislosti, takže zrovna přírodověda se na to krásně nasazuje, protože parkour je hodně inspirovaný třeba pohyby zvířat a i dalšíma principama rovnováhy, takže tam se to krásně doplňuje a dost dobře se mi tam hledaly ty spojitosti, které se tam daly používat v té výuce. Parkour, tak ve škole jsem to nějak začal dělat a je to pro mě určitě zábava místo tělocviku a koníček asi. Je to jako sport a je to i zábava. Jako naučíte se tam hodně nových pohybů, hlavně třeba jsem se naučila dávat větší výšky, jako větší překážky. Tak sport, nějaká námaha a lítání venku. Podle mě je to sport, který nemá spoustu pravidel a je to hodně na psychiku a hodně se u toho zadecháš a podle mě parkour je o skákání a je to dobrý sport. Je to podle mě zábavný sport, který mě velmi baví. Parkour pro mě znamená jako sport, který mě baví. Co mě to naučilo, tak překonávat nějaké překážky a občas nějakých výšek, větší skákání. Překonat strach, překážky. Že jsem se dřív bál skákat třeba z vyšších bodů a najednou, když jsem se překonal, tak jsem třeba skočil něco a bylo to super. Tu rychlost, nebojím se tolik skákat z větších výšek, z ten vyšší bod vlastně a mrštnost. Jo, přijde mi to užitečný, protože jako v té přírodě se toho prostě jde naučit víc než v té tělocvičně, kde se s těma překážkami může různě posouvat a venku prostě to nejde, takže se prostě zdoláváte sám sebe. Myslím, že co jsme se učili tady za těch, kolik to bylo, za ten rok, tak myslím, že docela jako jsme se toho naučili hodně za ten každý pátek, co jsme tady byli. Asi z učení si toho zapamatuju víc, no. Baví mě určitě víc, než kdybychom se učili normálně třeba češtinu. V parkouru můžeš být sám a nejít tam tolik těch pravidel a třeba ve fotbalu musíš mít tým, s kterým se můžeš dohadovat a potom to dopadne blbě třeba, žlutá, červená, tak dále. Parkour je venku a příroda, to je jako přírodověda taky venku. Tak parkour je vlastně fyzická disciplína, která se zabývá tím dostat se z jednoho místa na druhý s největší úsporou energie. Samozřejmě je tam ale i jako nějaký přesah do takové jako filozofické části. Vychází to z hlavní myšlenky být silnej, abych byl užitečný. Takže vlastně jakýkoliv trénink, kterým se snažím udělat svět lepší, ať už je to třeba jako pomoct babičce s nákupem do schodů nebo zachránit dítě z hořícího domu, než přijedou hasiči, protože by to nestihli, tak i to je vlastně taková jako myšlenka, která se tam prolíná do toho parkouru, takže není to jenom o tom fyzickém tréninku, ale je to i o nějaký té filozofii, kterou jsme se tady snažili řešit v tom projektu a předat těm dětem. To
překážka mnohdy je jenom v té naší mysli. Není to o tom, že musí vždycky být překážka zeď, nebo zábradlí, nebo lavička, nebo trampolína. Největší překážka, kterou překonáváme, je ten strach. A když vlastně vylezeme z té své komfortní zóny, tak potom nám to dá tu odměnu toho, že se cítíme dobře. Jo, a to je, proč to děláme, aby jsme se posouvali, aby jsme se zlepšovali, aby jsme byli lepší pro sebe i pro ostatní. Parkour je co nejrychleji se dostat od bodu A do bodu B. Dostat se z bodu A do bodu B s nejmenším úsilím. Parkour je o tom překonávat překážky vlastním tělem a vlastně je to něco jako akrobace. Parkour rozvíjí mrčnost a obratnost a balanc. Tak já si myslím, že mě parkour zlepšil dovednost a kondici a různý jako věci, psychiku a tohle. Že parkour může být jako, můžete i tím jako posilovat se různě svaly, jako místo třeba činek, když nemáte načinky, tak třeba můžete tím různě nemáte i posilovat. Načinky. Úplně na začátku jsme se bavili jako první hodinu o balancu, že když se naruší, tak pak dravci nebudou mít moc co jíst, nebudeš moc potravy. Učili jsme se o tom, že je rovnováha, že je vlastně koloběh života, že když medvěd sní srnku, tak potom medvěd až umře, tak dá ty živiny těm rostlinám, co sní ty srnky. Když jsme se bavili o tom, že nemáme zanechávat stopu v přírodě, takže nemáme zanechávat i negativní stopu jako v lidech. V rámci tohoto projektu jsem se naučil různé soustavy, například dýchací, soustavy trávicí. Bavili jsme se o tom, jaký je rozdíl mezi holkama a klukama a o té rozmnožovací soustavě. Před tím projektem tak jsem se hodně bál jako výšek a teď už to je jako lepší z toho projektu, z toho parkouru. V tomto projektu jsem se naučil nějaké nové techniky a překonávat strach. Zlepšil jsem si tu rychlost, mršnost a tak dál. Jsem prostě víc skočím do dálky a aspoň si tolik neublížím. Že třeba dokážu skočit z větších výšek a nebo do větších výšek. Když třeba spadneme z nějaké výšiny, tak jsme si zlepšili jako dopad. Tak já jsem se zlepšila v dopadu, protože vždycky jsem dopadala na paty a pak mě strašně bolelo. Několikrát jsem si odrážela paty a teď kolem jsem se naučila lépe dopadat. Takže parkour je zajímavý v tom, že to můžeš dělat sám, nejsou tam žádný fauly a můžeš to dělat v jakémkoliv prostředí chceš. Tak zajímavý parkour je v tom, že třeba jako zapoješ všechny části těla a můžeš to prakticky skákat v čemkoliv, jakkoliv a kdekoliv. To je na tom nejlepší, že to můžeš skákat venku a jako nepotřebuješ k tomu jako žádný jako nářadí a tohle. A asi jakože můžeš jako v čemkoliv, že si vezmeš klidně i džíny, když jako na to přijde. Podle mě parkour je zajímavý kvůli tomu, že v parkouru můžeš dělat cokoliv a v jiných sportech máš jako určitý pravidla a prostě si v tom děláš, co chceš, můžeš skákat, kde chceš, no, samý triky a je to prostě zajímavé, je to dobré.